Ahoj, já jsem Honza z XM.cz. Pokud jste si koupili chytré hodinky nebo fitness nármek od Xiaomi, asi jste se setkali s pojmy jako IP68 nebo třeba 5 atmosfér. Můžu s takovými hodinkami plavat? A co reklamace? Bude uznána nebo nebude? Tak přesně na to se dneska podíváme. Spousta elektroniky se dnes honosí standardy odolnosti IP67 a IP68, které slibují utěsnění proti prachu i možnost ponoření pod vodu. Definice IP67 zní: zařízení je chráněno proti ponoření do vody na 30 minut do hloubky 1 metru. IP68 je na tom ještě o něco lépe a v případě chytrých hodinek od Xiaomi je to ochrana před ponořením do hloubky 1,5 metru po dobu 30 minut. Spousta lidí tak nabude dojmu, že se můžou s hodinkami potopit klidně do hloubky 1,5 metru a skotačit třeba bezpečně v bazénu. Tak to ale bohužel vůbec není. Zmíněné údaje totiž platí jen pro laboratorní podmínky. Museli byste tedy hodinky opatrně ponořit do 1,5 metrového sloupce sladké vody s ideální teplotou a hlavně, hodinky se nesmí ve vodě hýbat. Těchto podmínek je vlastně nemožné v běžném životě dosáhnout. Co to tedy prakticky znamená? Že se s takovými hodinkami či náramkem můžete pohybovat v dešti nebo sportovat a můžete jej opatrně opláchnout. Rozhodně byste ale neměli takové zařízení prudce sprchovat, koupat se s ním a plavat, či dokonce potápět už vůbec ne. Při pohybu pod vodou totiž působí na zařízení mnohem větší tlak a nejsou dodrženy ani ideální podmínky. A co třeba údaj 5 atmosfér, který má Xiaomi Band 4? Norma říká: zařízení vydrží tlak vodního sloupce 5 atmosfér, který odpovídá hloubce 50 metrů. Tyto údaje znovu platí jen pro laboratorní podmínky a rozhodně to neznamená, že bych se s nimi mohl potopit do 50 metrů. Tato voděodolnost je sice o něco lepší než IP68, ale ani tak byste ji neměli přeceňovat. Jinými slovy, se zařízením dá bez problému pohybovat v dešti, sportovat, opatrně se sprchovat či koupat ve vaně. I když se to zdá zvláštní, tak ani v tomto případě byste neměli s hodinkami plavat či se dokonce potápět. V reálném světě se totiž ve vodě pohybujeme, což je mnohem větší tlak než při pouhém ponoření a ideálně na tom není ani složení vody a její teplota. Asi si teď ťukáte na čelo a říkáte si, že to nedává smysl. Možná se už s fitness náramkem nebo hodinkami plavali a přežili bez problému. Někdy dokonce i samotní výrobci dávají režim plavání do hodinek, přestože by to vlastně neměli přežít a tak to nedává smysl. Tady vstupujeme trochu do šedé zóny. V reálném světě to funguje tak, že 90% případů plavání a koupání hodinky bez problému vydrží, na což sází lidé i výrobci. Pokud se ale zařízení ve vodě poškodí, výrobci od toho dají ruce pryč a reklamace nebude uznána, protože jste porušili podmínky používání. A co z toho vlastně plyne? Zkuste se před vstupem do bazénu zamyslet, jestli nebude lepší si fitness náramek nebo hodinky sundat. Ušetříte si spoustu nepříjemností a zařízení vám jen a jen poděkuje. Na závěr ještě malá rekapitulace. Tyjo, já to zapomněla zapnout.